www.touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Eli's Ardour's Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem Hrdci Black Edici. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka ze série Jak na devítky. A dneska se podíváme na posledního lajta a zakončíme uh, tady tu čtvrtinu série Uh, lehkých tanků, kterýma jsem tady tu sérii započal, právě strojem uh, T92 E1, a.k.a. 9 raketkou. Devítka uh, kavliny uh, na Sheridana a uh, je to, jak říkám, poslední light, takže uh, se v tom stroji něco řekneme ukážeme si nějaký replaye. V minulém videjku jsem se vás ptal, uh, jakou třídou tanku byste chtěli pokračovat, hodně, hodně jste si psali o metka, je to i takový logický, uh, že na rychlý tanky navážeme Pořád relativně rychlejma tankama. Takže uh, od zítřka můžete čekat. Zítra můžete pravděpodobně čekat videjko s Devítkou Škodovkou a pak se standardem, protože to jsou devítky, které mám v garáži, tady ty si odjezdíme uh, nejdřív. Devítková raketka. Tenhle ten stroj. Uh, já jsem k němu byl celkem dost skeptický, je to daný tím, že já nejsem úplně zastánce tanků, co mají houfnicový viděla, nebo nespolehlivý viděla. Obecně nespolehlivý dělo je pro mě osobně hrozně pejn. A samozřejmě devítka a desítka tady uh, v této linii mají doslova hůf něco viděl. 152. A vidíte ty staty dlouhý aim time. Ovšem, 0380 přesnost není zas tak strašně špatná. U toho stroje je rozhodně největší problém DPM, protože ten stroj, uh, ta devítková raketa, Uh, dostala už před nějakou dobou sérii nerfů, co se týče pohyblivosti a děla a nabíjet 16 sekund na 560 alfu je fakt hrozně dlouho a 2100 dpm je opravdu málo. Jedna věc, uh, kterou bych měl zmínit, je možný, že na tady tu sérii kouká někdo, kdo třeba nehraje tu hru tak dlouho, ale uh, devítkový raketě se říká raketa proto, že společně s uh, Sheridanem měli místo hitů Rakety, který uh, jste vystřelili do vzduchu a dali se navádět. Uh, byl to takový cancer a bylo to tak broken, že to VGčko asi po roce, co to bylo v týře, odebralo. Uh, pokud chcete vidět, jak to vypadalo, stačí napsat do Google uh, Vodblitz Sheridan uh, Missiles. missiles. A uh, proto se... Nebo proto já devítkový raketě raket raketa, protože T92E1 je prostě hrozně moc dlouhý. Takže to jenom uh, jsem odbočil. Takže dělo... Uh, DERP, ovšem, když doměříte, tak jste celkem schopný trefovat. A kolikrát jsem trefoval i celkem nesmyslný pixely. Uh, 210 pene na apcr je velmi málo. Uh, 310 na hitu už není tak špatný. A uh, ty hity řeší celkem dost problémů. Uh, asi nepřipadají v úvahu kalibrovky, který by vám sice dali hezkou pene. Ale... Uh, já teď nevidím přesnej píčka na monitor. <laughs> ale... Uh, s má je ten reload, myslím, si, nějakých 17,5, 172, půl, což je opravdu úplně šíleně moc a rozhodně kalibrovky nedoporučuju vozit. Uh, nějak k dalším obecným charakteristikám toho stroje uh, nemá žádnou speciální mechaniku, uh, není to jako Rusák nebo Číňan, uh, ta speciální mechanika je pravděpodobně uh, jenom to velký dělo. Pohyblivost 65 uh, dopředu, 22 dozadu, pohyblivost je velmi slušná. Ten stroj dispojím, pokud jsem pletu 302 e, tři, prostě máte 302 metrů View Range, což je slušný, a e, rozhodně jako scout se oplatíte. Co se vybavení týče, e, mám tady full, full levou e, na samozřejmě reload a chování děla. E, vylepšený moduly, lepší HP, toolbox, optiku, e, engine akcelerátor a pak samozřejmě rychlejší cooldown spotřebáků. Máte celkem, hodně, uh, máte celkem hodně munice, s tím, že máte i silný héčka, uh, takže hečka rozhodně se dají využívat na tomhle stroji a celkem slušně. Uh, takže můj amos tady je 15-15-5, uh, pardon, 15-10. Uh, kolikrát ty hečka můžete střílet jako primární munici, hlavně když jste třeba v osmičkovém matchmakingu a máte štěstí, že potkáváte tanky do boku nebo do zad. Měl jsem bitvy, kdy jsem třeba z celkových osmi vystřelných ran měl 6 heček, uh, Takže héčka určitě doporučuji používat na tomhle stroji. A co se týče uh, provizí, mám tady double Žrádlo a mám tady benzín. Uh, staty, já jsem uh, vlastně do tady toho tanku vždycky s tím daným tankem na streamu chtěl odehrát 100 bitev. Problém je ten, že odehrát 100 bitev na streamu je přece jako celkem hodně bitev na streamu. A v praxi to znamená třeba 3 až čtyři streamy s daným tankem, což je prostě moc. Já bych byl rád, aby tato série vycházela ideálně každý den, to znamená já musím být schopný si ty bitvy jakoby nahrávat. Nebo prostě mít s tím, mít ten stroj odehranej, nějaký ten cílový počet bitev a mít s ním replaye předtím, než to videjko vyjde. 100 bitev nebylo reálný, takže od teď, nebo od dnešního videjka budu s těma tankama hrát jenom 50 bitev na streamu. Případně pokud s tím strojem už mám nějaký bitvy, tak to třeba zákonelem na stovku, to je celkem jedno. Hlavní je mít nějaký ty replaye. Takže za 50 bitev, 70 winrate, 2912 damage. Velice mě překvapil, upřímně, můj včerejší výkon na streamu. Uh, já jsem tady na tom stroji měl ještě nějak 2 nějak 2,5, ale včera jsem měl opravdu hezkou session. Dařilo se a posledních asi 15 bitev jsem hrál včetě dvou devítkových raketek. A jestli uh, vás tady ten stroj třeba čeká a uh, chcete si opravdu užít jako srandu, tak doporučuju najít si badíska, který by tu devítkou raketku hrál s váma. Protože dvě devítkové rakety v četě jsou... Za prvý hrozná bolest, prostě na soustřel se schopný dát 12, poslat prostě tam de facto do garáže. Plus jste schopný velmi dobře ovlivňovat ty bitvy. Mám pro vás připravený dva replaye, Uh, jeden je klasicky v osmičkách, druhý je klasicky v desítkách, s tím, že teda uh, v těch desítkách mám chatu, takže tam bude právě i pěkně ukázaný ten, uh, ten carry potenciál, pokud máte někoho taky zkušeného s váma v té bitvě se stejným tankem, jdou uh, s tím předvádět opravdu celkem pekla. Takže první bitva na Yamatu, velmi, ale opravdu velmi příznivý matchmaking, jenom dvě devítky na každý straně. Z toho PTUčko DHčkovat, 49ka DHčkovat, johde do boku HEčkovat, uh, devítko je číňan DHčkovat, CCčko DHčkovat, do boku nebo dozat. Je tady strašně strojů, který já jsem schopný někam probít HEčkem a um, já jsem takový trošičku HE maniak. já mám HEčkovou munici velice rád, pokud je ta HEčková munice dobrá, typický příklad třeba, všeryden, raketka, nebo britský tanky. Uh, pokud máte stroj, který má silný hečka, dobrou pene na hečkách a uh, dobrou alfu, tak doporučuju se snažit hrát pro ty hečka. Snažit se si hledat pozičky, uh, kde můžete proměnit hečko. Uh, já třeba dělám i to, že když vidím prostě před sebou dva tanky a vím, že jeden z nich můžu probít hnedka, a druhý můžu probít třeba za pět vteřin hečkem, tak se radši počkám na to hečko. Uh, neříkám, že to je úplně dobře, ale... v některých situacích jo, pokud hrajete na damage, protože ty hečka vám krásně dokážou zvednout uh, váš damage output, ale uh, je třeba nepodceňovat ty hečka. Tak, teďka už k bitvě, hnedka tady nějaký early rány, v jsem tam první ranou snapl celkem nepříjemně věž, pak jsem tam poslal tomu Johovi, teďka znova tomu VTUčku a mohli jste si všimnout, že já jsem odrotoval pryč. A s tímhletím tankem a s Sheridanem taky, vy chcete hrát přesně takhle, vy chcete najít někam na pozičku, dát si nějaký nástřel, Jinak jako to dělo, když doměříte, tak fakt celkem funguje. Jako jo, samozřejmě stane se moc krát, že to dělo potrolí, netrefíte úplně jasnou ránu. Možná to bude i tady v této bitvě. Jinak tadyhle uh, pan Artur Kostr v ATčku... Um, nevím, rozhodl se, že si zkusí zaplavat, bohužel mu to úplně nevyšlo. Uh, k tomu playstylu. Vy chcete hrát tak, že najedete někam na pozičku, dáte si nějaký nástřel a pak využijete svoji pohyblivost k tomu, abyste odjeli někam jinam a ideálně... Uh, stříleli enemáky s tím pickaboo, to znamená, že někoho píknete nebo si najdete nějakou ránu. A snažíte se dát do enemáka damage, aniž by vám vrátil on damage zpátky. Tím, že máte 560 za Alfu, tak uh, většinu tanků, nebo fakt velkou část tanků, jste schopni outtradenout. To znamená, že i kdyby vám enemák dal ránu zpátky, tak vy ten trade vyhráváte, protože jste mu dali prostě víc, protože máte houfnici. Uh, samozřejmě nejlepší je nedostávat žádný rány zpátky a uh, obzvlášť s těma devítkovejma uh, nebo respektive s tou raketou uh, nebo i s Sheridanem je velmi záhodno si nechávat co nejvíc HPček do lejtu protože skrze tu velkou alfu vy v leitu jste schopni využít ty HPčka právě k tomu, abyste tradeovali Klidně se necháte trefit, dáte ránu zpátky, tím, že máte hápka, můžete se nechat trefit třeba víckrát, můžete dát pak více ran zpátky, a Velmi dobře se s tady tím strojem, jinak jako 850 Vikrishinček, velmi dobře se s tady tím strojem právě skrze uh, tu velkou alfu a tady tu uh, peak taktiku uh, vyhrávají late-game bitvy. No, mm, vidíte, že já jsem celkem dost hečkoval, no dost, uh, proměnil jsem 3 hečka, uh, už teďka mám 4800 damage, bohužel jsem nestihl ránu do toho uh, čínského vz -a a zbývají už jenom dva enemáci, zbývá to kontrokaro a ta 49. Neměl by to být nějaký velký problém, kontrokaro umírá a 49 se tady teďka bude snažit, já nevím co, probít asi toho myšna. Na Češ, já teda dopínám, secure si svůj uh, svůj první kill a na damage counter je skoro 5000. Což uh, není úplně špatný, pokud se nepletu, tak je to moje nejlepší bitva za 50 bitev tady s tím tankem. Neměl jsem žádnou úplně crazy bitvu damageově, Uh, a ta leta byla pokud se nejlepší z nich. Reálně co mě překvapilo, že ta devítková raketka má velmi vysoký nároky na MK. Tady to sice nebylo moc base expu, ani ne 13, což není, ne, není, za stolek, ale i za třeba 1380 jsem furnil první třídu. Což drtivou většinou jiných devítek by byla, uh, by už dávno bylo MK. -ko. Um, devítková raketa, velice populární tanky, hraje hodně lidí, MK s nima jsou celkem těžký. Takže byla to druhá třída byl uh, Confederate, uh, byl to high caliber. Um, toliko k zárobku nic nějak moc extra uh, a 5 teda damage skoro 1300 base expů. To byla první hra a druhá hra je teda uh, s Emperorem uh, právě v taky devítkový raketě a uh, proti desítkám na full screenu. Hodně nepříjemný matchup, když se na to podíváme. Uh, Sheridan, Sheridan je v podstatě ve všem lepší raketa, máte o dost lepší DPM, -ko, lepší view range, lepší pohyblivost. Poch, který se ze zepředu velmi nepříjemně probíjí, Super Kongo, který se ze zepředu velmi nepříjemně probíjí a trolí mu boky hlavně. s 5 opět stroj, který jste nucení párat goldama. A uh, dvě TDčka, který prostě vám můžou extrémně znepříjemnit život, protože přece jen jste light a Uh, do boku, případně do zadku, jste velmi snadno probitelný hečkama. O TVP se ani bavit nebudu, TVP je spolu s Death Starou asi nejtoxičtější desítka ve hře. Uh, prostě je úplně jedno, jak dobrý nebo špatný ten hráč v tom TVP je, prostě na vás najede, dá vám za 12 a klidně za to umře, ale dal vám prostě za těch 12 během těch ani ne vteřin, je to strašně prostě toxic. Tak, bohužel tadyhle jsem byl greedy tou první ranou na to TVPčko, a dal jsem mu jenom failhečko a já si teďka přemýšlím, uh, jak tady hrát. Zatím to vypadá, že tady mají jenom toho Sheridana a to TVPo, Tady jsme se tradeli, já jsem ten trade naštěstí vyhrál v nějakých 40 damage. Ale v tuhle tu chvíli to nevypadá dobře, protože jsem přijela ta S75. A za chvilku uvidíte, že, ta, že ani ta S75 tady nepřijela sama, ale mají tu celkem kamarády. Uh, mají tady i to TDčko, já jsem si říkal, a tohle to bylo hodně greedy, já jsem v tu chvíli nebyl se jistý, jestli na mě nevidí ta wafle, ten objekt na mě koukal, Sheridan taky, a SM5 se na mě mohla kdykoliv otočit, ale já vidím, že je TVPčko bokem, mám nabitý Hčko, já jsem to prostě musel zkusit. Já to prostě musel zkusit a naštěstí mi to vyšlo, aniž bych dostal jedinou ránu zpátky. Takže TVPčko mrtvý, já mám skoro 15 damage a v tuhle tu chvíli my musíme lívnout flank, protože tady mají silnou přesilu. Čer jeden mm, ještě ta 74 tam je. Musíme prostě ujet. Uh, na minimapě vidíme, že už uh, vidíte, že už rotujeme za tím naším týmem, který krásně stojí na druhé straně mapy, bez nějak iniciativy se pohnout. Vždycky public. Takže my tu hru musíme hrát uh, teďka velmi. Mm, Musíme hrát na late game, uh, nemůžeme někam najolovat, uh, raketa nemá DPM. Vy těžíte z dlouhých bitev, podobně jako třeba zásobníky nebo autoloudry, nebo prostě obecně tanky, které nemají moc DPM. -ka. Pokud máte málo DPM, uh, shajněte ke konci bitvy, protože když má bitva prostě dvě minuty, tak nestíháte na farmit. Prostě nemáte na to nominálně ten reload a to DPM. -ko. Takže. Uh, Nejdřív jsme chvilku kempili náš spawn, uh, za předpokladu, že by ty jejich tanky pušovaly jakoby směrem náš spawn. Nestalo se tak. No já, já jsem se teďka rozhodl, že tady uh, zkusím rotnout tady za tím naším prasetem a uh, zkusím tady nějak poškádlit tu wafli a tam se objevil Super Conqueror, a který nejspíš byl celou prostě na redline. Tak, tady přichází jeden bounce od Emperora do boku a tady přichází můj bounce od uh, můj bounce do boku, protože Super Conqueror má suprově Balancovaný boky, uh, který prostě bouncují totální nesmysly. Boky Super Konga jsou extrémně prokletý A uh, bohužel, tadyhle samozřejmě uh, jsem dostal ráno zpátky, zabil jsem krčí rodinu a uh, upřímnou strast Tadyhle já teďka nemůžu zůstávat v tom fightu. A uh, to Super Kongo uh, má heše má heše se 105 mm mapene, pokud se nepletu, nebo 120 515 alfa, mohl by mi jednou ranou de facto mě loupnout za zby, zbytek HPček, nebo by mi zbyla třeba stovka, což je pak na hečko úplně čehokoliv. Spolu jsem Sheridana, mysnul jsem ho, já jsem totiž nechtěl zůstávat dlouho na tom openu spotnutej, takže jsem jenom zkusil snapshot, kdyby vyšel, kdyby vyšel nevadí, dopnul ho nějaký badísek, No, a zatím tu bitvu celkem vyhráváme. Uh, já tamhle vidím 450 metrů daleko tu wafly. Daří se mi tady ta rána. A uh, oni mají ještě hodně HP, či když se na to podíváme. V podstatě mají všechno až na tu wafly full HP. Full HP, full HP. Full HP a wafle byla do, do, do tady ty šoty uh, taky full HP. No, a v tuhle tu chvíli uh, vidíte, že tady fokusujeme uh, tu S75 a prostě na ní najedeme ve dvou. Máme dva lighty neexistuje, že bychom tady ten, uh, že bychom tady tu 2v1 prohráli. Ideální by bylo, aby, chtěl jsem říct, aby nikomu z nás nedal ránu, případně, aby oba přežili. Musí přežít oba. Uh, já jsem tady bohužel tekl teda jednu ránu, naštěstí se mi daří uh, dojet včas za Emperorem, on, ta s 5 fokusuje právě Emperora, no a teďka to bylo opravdu, op prsa korejský sportovkyně, protože on už měl podle mě nabito. Akorát na mě nestihl otočit věž a já jsem ho tady stihl dopnout. Tady bylo velký štěstí a tady jsem měl podle mě umřít. Každopádně, sekuruju svůj druhý kill a uh, můj tým byl schopný vyřešit. Uh, byl schopný vyřešit toho Fošenského na druhé straně mapy. Já se tady budu pokoušet dát ještě jednu totálně nesmyslnou ránu, která vychází. A ještě k tomu jsem dal vykřičník za 700. Emperor tady dává tý 740, která je teďka na ránu. Tam misuje. A teďka by to už měla být relativně procházka růžovým sadem. Já mám 4k damage. Uh, ten objekt nabíjí, já si doměřím tu ránu hezky na vanu. Uh, nebo na spodní část superstruktury, dopnu ho. Tamhle zbývá ta wafle. Uh, jinak tady to bude teďka vtipný. Dead Star a minula tu wafli. Prase minulo tu wafly, takže naštěstí uh, Emperor, tak ještě stíhá dopnout uh, právě to VT. Takže máme 4 v četě, uh, což není zas tak dech, uh, dechberoucí. Co bylo celkem zajímavé, a to si ukážeme hnedka teďka, je, že hráli jsme dva tanky, který mají 2100 dpm, hráli jsme v desítkách a máme přes 8k damage v četě, což je zrovna s devítkovejma raketama, si myslím, fakt jako hodně dobrý výsledek. Uh, když vezmeme v potaz, že celkový náš damage nám trvá na střílet prostě... No, raketa má 2100 DPM, máme 8k damage, byl jsme dva, takže jsme měli jakoby 4200 DPM, jakoby jsme dvě minuty v kuse bez přestání... No prostě tady to je uh, po damageový stránce na dvě raketky opravdu dobrý výsledek. Uh, nebylo to opět MK ani žádná další medaile, Uh, damage tam nebyl nějak úplně zázračný pro jednotlivce, ale přišla mi ta bitva celkem zajímavá právě i průběhem a tím uh, výsledkem v té četě. Takže uh, toliko k replayům. a já samozřejmě tady mám uh, připravený už tier list, uh, kam si po každý uh, zařazujeme tank, který si, uh, o kterém si popovídáme v tom videjku a devítková raketka. Když jsem ten stroj začal hrát, říkal jsem si: No, tak jako je to o něco lepší než baťák. Ale po včerejší session, kdy jsem ten stroj trošku chytil do ruky a zžil se s tím dílem a s tím playstylem, tak musím říct, že mě ten stroj opravdu mile překvapil. A opět, dal bych ho někam mezi A a S. To S bych ho úplně nedal, asi. Dal bych ho někam do A -týru. Myslím si, že A tír je pro tu devítkovou raketu celkem v pohodě spot. Je mi úplně jasný, že pro někoho je to nejlepší devítkové dveře, bla, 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 chtěli byste ho mít tady, ale je to můj subjektivní list a názor, jak se mi s tím strojem hrálo a snažím se tam zahrnout všechny faktory, jako uh, prostě ta utilita toho tanku, co je schopný dělat v bitvě, uh, damage dealing, a uh, taky třeba náročnost, jak se hraje. Uh, myslím si, že ten a -týr je celkem fair pozička právě pro devítku. Takže tak, uh, tohle to by byla uh, teda 92E1. Uh, napište mi dolů do komentářů, uh, co si o tom stroji myslíte, případně uh, jaký stroj byste chtěli vidět příště v sérii. Uh, každopádně příště v sérii bude Škodovka, takže váš komentář nic nezmění, ale uh, můžete tam hodit komentář pro algoritmus, tak jako tak. Tak jo, moc krát děkuji, že jste koukali. Doufám, že vám to videjko třeba pomohlo s devítkou raketkou, pokud s ní máte trošku problémy. A já se na vás budu těšit u dalšího videjka ze série tady na hlavním kanále, nebo na streamu, nebo na extra Blitz kanále u nějaký. Zatím se mějte a čau čau. Pokud by se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.